Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 42. 48. 50. 46. 55. 70. 62. 32. 34. 73. 75. 2. 43. 47. 71. 26. 6. 13. 58. A číslo 21. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 3, 6, 5, 1 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.